Aha. Teď mám naplánovanou tedy Karsk a ten Würzburg, že máš na tu věznici ještě, to je super, jsme to vymakali. Jsme to vymakali autem teda, jako jo, ale našli jsme trasy ještě. Tam je to pěkný, tam je ve vůbec. A teď pojedeme jako do Mokřic, a pojedeme na Mokřic zpátky. Jo, prvě ty se právě jízdy. To je okružní zda bohatý. Já jsem pochopil. Vždycky autem vidím. To budeš vidět, jako. Tolik mě to vidět, že spousta lidí nedělá, tak budeme jezdit ve všichni den. Ještě ne, ještě ne. Ještě ne. Tam jenom pár dětí. Ještě dlouho. Dobrý, tam školky na vrstu. No a jinak jste vyšáli rovně a nebyli jsme do hodní pasek. No to znám. My tam byli i pěšky šli. A v sobotu přemýšlím, kam bysme šli? Já mám denní zase, tak nevím, co to znamená. Švýcarsko vůbec není z nich. Včera tam stále nebyl nic. Nebyl. Tam je nízce, tam 130 nad morem. No, jak my jsme byli v tom Vlasvisku tady, a to si tam je tam nahoře, víš, těch věznice sníh a pak jsme šli jiště, a byli jsme tam v Plesnej. Tam už nic. A to do Plesně. Do Plesně máme. Ale tam pocit autobuse, to je přes Frantovky. A to je pěkný. Že jsme taky ulepšili. To by nevydýchali. A tak jsme se podáhli 9 km, že to je tam. A tady bude školička, velká škola, tam možná budeš chodit. Park se jmenuje. Lesopark. Tam hodně atrakce. Veliká škola. Já chodila do první třídy. A na zahradě mají spěrčí kříž, tady vidíš. Aha. Co tam jsou? Pile. Na vyměně věci. Ty děláš video. A teď na jedině lá. To se na to důzka, ne? To je taky má zlá, opravdu dobrýho. Jo. Oni je etrná, je to vůbec neslyší teatr nic. A to při to držení po těmu věc. No a tam je byla mimo práci. Jo, že bych zastavila, koupili jsme si území. Tady má normálně. Ale jako žádný ty kosti volil, ty je bohatý, že si z toho uděláme halbu žrát, ale tam je dobrý. Holandský? Mě chvalili lepší než v Marketu. Ale kde to někdy? A co to za dům? Koukej. Co to je za dům? Tohle je? Co to bylo jesle? Věca, ne? Jesle. To byla nějaká kotejdanská vila, no. Tady vlastně pojedeme kolem kosty. To má jaký reptamec, ale si to má ještě. Historický tak. Tam to bylo tak krásně. Školy tady bylo historický domů. No, známe Kiel se kalovali. Nestojí už. 40 let, takže 50. Švédský, Němci, věci tak stavili do toho věku stejně. Ty, pamatujíš, jak jsme měnili krám ještě? Tady jsem začínal změnit krám. Tam fabrikanty. Vedle Jiřiny, tam měla ten bazar tam, ne? Pro jednu radinu, ty vstečila. Tak je další zastávka. Já takhle mám byla rodina, sama pro tebe tu vila. Teďka 10 rodin stačí za to pění, co? Dražuje energie. To vím. Tady je střelák. No to střelnice, tu střelali chodníky. Je? Víš, jak projeli? Kolem do kola projeli. Tady pracovala moje maminka. Pracují tady vlastně. Ten Amonii v téhle, ne, ten tam v téhle. No. Tam spáni lidi na Amon, nevím. Spáni lidi? Tak
placáku nesmí říct, že to je dřina v Amonu, ne nic, to je doma. Míša je první týden v Regensburgu, jsem zvědavá. Jo, dělá na stavbě. V Řeznu, kde dělá na stavbě? Se snaží ještě na Řeznu. Vrtají dráty, vrtají díry. Se stejnou práci dostaneš v Švíci a máš pojištění za celou Regensburgu. Já jsem to dá, ne. On 15 let seděl v autě. Není zvyklý, má kámo. Asi 50% bude dělat. Zajtra přijedu. Máš práce a bytel ještě víc. Na děti tam už 60 eur na každé děti. Tak pro děti může být čeká. Ale drosáka má tam jedna. Má si ten se sírky syn. Má tři děti. Vojčová má zrovna klidně tady nastoupit. Kolik mě tady nic nezaplatí. No, oni to jede to. Nevadí kolik. Já jsem nepsal tuhle zastavu. Tady, jak je ten zelený, tak vedle v tom oranžovým. Tam až bude vidět. Ale budu bydlet dlouhá 30. Tak to je kousek. No. No, vidíš, tak budeš nastupovat tady. No to teda ne, já jsem teda mokal pes. Já vám to dám do baťáku. Mě nenapsala. To je pěkný, jenom musí dát předník, rukavice. Ahoj. Obě dvě. Tři jsou. Tři. Ještě jeden zastupí. Druhý můj. Jo, tak větší. Ještě, a my vystupujeme u nemocnice, jdeme pro obědy. Já jsem si říkal, ty, on nikdo nepůjde, ne? To tak je hezký. A on zná jenom auto, já s ním skládám. Tady až mi taky napsal, že on tě pojede. Jedním autobusem. Ale máš to ošahaný příště, protože to je dobře. Říkám, já jsem užit autobusem, tu jsem nejel ani nepamatuju, ne? Vlakem, vlakem uděláme nějaký výlet, no. Taky někdy. Vždycky tady pokud čím víc než s ním. To jsem vlastně podařil tu trátě. No to jo, to by jsme taky mohli. No. Ale jako, říká, jsme byli překvapení na tyhle autobuse. Jaká je to? To je no. Protože dáš video na to, ne? To by bylo. Dáš na ISCO video, ne? Jo, ano. No, ten mobil natáčí dobře. Jo. Lepší než ten velký, on trese víc, jo. A včera jsem koupila ten držák. Ten je, ne, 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 jo, jo. Jo, tohle. A jsme byli v Itálii v letě. Tisíckrát na to nabídla, tisíckrát se mi poslala někam. Víš, ten selfie kluček měl okolo se. A co ti tam stavila? A já říkám, hele, sledu. Kam pryč, teď? Já jsem odsmakl. Tak jaký idiot tam měl klacek s tím, ne? A kolik to měli? Dva štecí, takový a ještě nějaký odpalavač, tisíčka na to. Ještě tam něco nějaký dal. Asi tam chybí 20 euro, co jsem tam vyposlal. Ne, tak tam dva, jeden takhle. Tam celý velký komplekt. To bylo nějaký... A s odpalovačem... Takový telefon a ranec z krátky. Jo, a něco podobné. A k tomu ještě nějaká tuška, která byla dálková. Jo, v tom. Všechno v tom. A tam můžeš nastavit, a to vzala. Celou cestu já byla v chladnou známku. Budeš mít malý barák, ale tak jo. Jsem přemýšlela, co nejde. Už tam je ta balónka. Pepa Vacek říkal včera, jak bylo nádherně. Jo. No. Ale on jezdí na škaběžka. Ne, byl na sjezdu Prahu, on jezdí na vše. No jasně. Od 9 do půl jedný, že to si tam odjížděl. Jej, aha. Málo, asi 3. Oni vůbec děcka nechodí, když jsou prázdní. Taky nějaký ten domíček. To musel ten držák brát, ne? Držák, držák. Já jsem chodila vždycky na pět hodin. Na pravou cestu může být. Jak když nečuju, tak učuju tu žádnou výšky. A ty dvě hodiny potom... Držákem na
Ne, řezak ne, řezak jenom věnku někde. Včera to bylo úžasné, právě prašáme. Jsme ho potkali v letě, na pasekách, a potkali jsme tam ubytovat ho potkali. Že je, to vás už teďko nedělá, jezdil do prsí do práce, já říkám, ty, nekeď si takový kus. Já jsem říkal, no, on je takovej. Garáž v lesi. No. Garáž. A domiček. Sjedeš do Brambachu a pak je to 3 km do Plesny. Tam je stará silnice a my jsme teď to jeli prozkoumat. Nemci žádný zákaz, tak jsem tam projel až do Plesny. Možná potom taky dát to video na Arskej. Tak hned, já jsem říkal, ty. Ale víš, co je lepší? První značka byla až tohle. Tam je nějaká bývalá zastávka autobusu nebo co? A tam stál Kočárek uprostřed silnice. Tam se zastavila prostá, říká Rálo, až kam se to přijel? A za mém je výzlátná, ne, ne, jako aha. To je z druhé strany, tam tě ten prime. Ano. Já si říkal, když se nebudu otáčet, ne, jako za to prvním. A těch jsme tam nechat někde to, a já si říkal, ne, to je nejdřív umrknal. Z toho Brambacha jsme tam projeli. Tak jsme tam začali k Řezníkovi do Plesny, vyhlášený. Vy jsem který měl dovolenou, no, aby se dělal. Nedrží se, radíme. Ale drž se, ale kdyby jsi šlap na brzdu, tak ti uletí brýle až do první řady. A nikam budou hodit. A praštil by se dobré. Pacil by se dobré. Já se šikou pro teď. Pane, pojď se pokladit. Někdo. Co 50 korun? Věra pak přečetla, že se můžou jenom po hodinu. Jenom hodinu, že si to ještě. Takovýhle, no. Já taky blbě vidím, nebojte. Zůstal panice. Aha, ty horní pasiky tam. Tam musíš už to jako venku. Na to stranu, jo? Nečtu jich cítat. Ale jak jsem výstupstí a žárovka, tak... Já jsem mě zvyklý. Já si fití tady. Můžeme se to tam vidíte. Co tam vidíte? Kam na vás? Máš to více s Bukem? Jo, ano. Ahoj. Ahoj. Zdravstvuj. Zdravstvuj, tavariš. Já vyšli to. Češi proměna. Už tady bylo tehdy, jak ty byli Němci, ta panda. My sem dorazíme do tý a ty bláho, mají tam asi 100 Němců. No a tady se dostanete do pasy. Tady už jste byli, ne? No, proměna. Ale málo teče, málo teče. Ale je, ale už je lepší teda než loni. Dobrá je lepší, tady je lepší. Dobrý. Dobrá je hnus. Nevím, že si z toho lidí dají kafe třeba, to jako nevím, jako jo, jistý hnus. Dobravě je hnusná, tady je ale dobrá. Vidíš, je o mě trošku naředěná, řekte jim, kdyby dotal tu studnu, kde jsme teď. Ale nevím, jak je mluvit těch lidí. Prej složit, že je prej stejné jako Batelstrom. A byli jste Batelstrom prej? Že tam je stejný jako tady. Ne, tam takovej kolenáta, uvidíš tam. Ne, to v Brně, kolem toho teče. Tam si oblíc, musíš, že tam oblíváš stejničku. No a je to za peníze. Stejničku, jestli máš svoji nějakýž věc, nebo za 50 centů. Vy jste nebyli někdy. Ale byli jsme. Tam relaxace, tam můžeš být za tím sedět. Byli jsme tam vlastně, v Bátelství jsme byli v tom pavilonu. A tam se dáš do vody, všechno je tam, kde je ještě na nějakou třetí přibližu, jo? Jo. Radši občas. Tam hledá takové ty pavilu. Co si tam mám hledat? Vodu. Vodu, já bych se tam hledal. Takže se tam hledal. Ten pavilion to dvoupatrový, tam je víc. A tady jsou pak hezky skály na druhé straně. Tam musíš být.
Tam už pojedeš šplánky někdy, tak to natočíš. A se pojeli pyrů. Jak dolů se pneš? Ne. A Justrově? Ne. Máš jich tam dva. Co, my většinou tam přijedeme, necháme na to parkovišti auto a jdeme nám hodnout těch postů. Jako jak je ten postel, dřevěné a tak. Aha. To je špatně vidět. Tam chodí do bazénu, tam si chodí ve světě, tam jsou spoluobčané a podobně. Ale víš co, mě tam jí zaplatí, tohle já dělám. Ale máš tam za to 10 euro, pak tam asi smrdě 5 hodin, to by se zbláznil. Máš se tam nebyl. A my jak chodíme do toho salu, lepší dva krety štrancička. Chodíš sauna, bazén, lehvek si. Asi 10 sauna tě dávat. Ovoce. Ty máš i led a ovoce. Kafe si tam dá. A ještě můžeš vypít čaj, všechno v tom ceně čaj, nebo to bylo tělo do toho salu. Já vím, to už mi vyprávělo asi 10krát. A hned tam bude. Jo, ale tam pak nic nedají. Vám trochu právě nezkusili. Ale tam nebyli nikdy. Ale vy proč tam nechodí nikam, jo? Tam prý chvalí tě sauny, tak je to. Ale půjdou tam, až to dostaví. Tak ale pro mě stát ještě víc, až tam to zbytali. Větší bazén stát. No tam staví nějaký nový, no. A co to je tam staví, tak to bylo nějaký atrakce. Zdravější pramen. Jenom, že co, sos
jsou udělali, oni jsou opravili. Čoho ho podhodí, jak je ten tábor vždycky byl? Hrozně, já tam chodku, my to šli, rytmikaci celý nebo. No bylo to k tomu spělo. Tam byl krásný, hele vykáceli. Ukrajiny jako vykáceli všichni stromy a zůstali pár jezdků. Jak chodíme. No jasně. Teď vypadá trošku. Tam je 6 pramenů. Ani udělali škrip. Jo. Všechno pryč, no tady jsou. Ty, hele, to bylo právě. Tam je dřív bojí vlaku se vrátí. Že to celý pořezání, to je různý. Že oni nevětrali, když to píšeli pěknou, tak by si byl blbý, aby to vyvětral, že jo? Tak kde je teda? Ještě jdeme dolů. Děkujeme.